Tak pane Andrela, máme za sebou první dvě etapy okolo Slovenska, jak jste zatím spokojen? No tak zatím se nám moc nedaří. V první etapě jsme čekali, že se Baška umístí v závěrečném špurtu, ale bohužel nepovedlo se mu to. Závod pro něj, ten závěr byl pro něj hodně těžký. Těch posledních, já nevím, 800 metrů bylo o trošku delších, než jsme čekali, a v tom športu skončila na nějakým 28. 30. místě, což bylo trošku zklamání. Dnešní etapa, měli jsme dva lídry, Quadrose a Alexise Kverána, oba dva jeli skvěle, Alexis byl v prvním úniku, v druhém úniku, nebo doskočil se do prvního úniku, v druhém úniku byl Alvaro Quadros. Bohužel ty kopce nebyly tak těžké, jak jsme čekali. Ta přední skupinka těch 10 závodníků nespolupracovala úplně ideálně, ale bylo vidět, že peleton od nich letí, že ten závěr, vlastně co se sjelo stater, tak tady to okolí opravdu bylo spíš rovinatý a my jsme neměli, jak skupinka byla dojeta, a my jsme měli na závěr už jenom Kasper Kieviče, přes kterého se to převalilo v poslední zatáčce, i když špatnou pozici neměl a skončil okolo 15. místa, což je taky takový nic moc. Dvě etapy a říkám, zatím žádný vítězství, nic moc. Ztratili jsme lídra tím, že Quadros na závěru problémy s křečema, takže odpad, takže v tuhle chvíli je ve hře, nebo máme ve hře tři závodníky, Schlegla, Alexise a Kasper Kieviče. Uvidíme, jak se poperou oni s těma kopcema a co vidí se v těch závěrečných třetinách. Máte tady hodně mladý tým, jak jim dáváte hlavně pokyny? Tak vlastně my jsme mladý tým, všechno do 23 let. Je pravda, že Alexis je nejstarší, nejzkušenější, měl by to trošku víc, úplně se mu to nedaří. Zbytek Schlegel druhým rokem. Alvaro je taky loňský nebo předloňský junior, takže snažíme se jim radit co nejvíc, dávat jim co nejvíc instrukcí, aby prostě měli nějaký přehled, aby věděli, co mají dělat, ale říkám, někdy je potřeba, aby se to ty kluci zkoušeli na vlastní kůži a aby vlastně poznali, co je to ta cyklistika, a aby pak už ty chyby nedělali v těch velkých týmech. Od toho ten náš tým je. Jaký je teda plán do dalšího průběhu? Do dalšího průběhu, jak jsem říkal, my se budeme pokoušet vyhrát etapu a ty lidi, co jsou v té celkové klasifikaci, tak chceme, aby to udrželi nebo aby se prosadili co v celkovém hodnocení, ale nevím, jestli to bude možné. Takže v těch dalších dvou, třech dnech zaútočíme na hodnocení, teda v poslední etapě zaútočí Baška na vítězství v etapě, a zítra pozítří to bude o Alexisovi a o Kasper Kieviče. A jaké další závody vás čekají? Teďka další závody, vlastně láme se ta sezóna mistrovské republiky, předtím máme ještě Obresterek v Rakousku, tak uvidíme tam, pak už vlastně chvíličku volno, a pak máme druhou část, která ty vrcholí v ní jsou mistrovství světa, mistrovství Evropy, Tour de l'Avenir. A jak se těšíte na mistrovství republiky, který bude zase na Slovensku? Tak já se určitě těším, je to taková vrcholná česká akce, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Každoročně bývá dobrá atmosféra, takže se těším. Tak jo.